Může být chvíle, kdy se mě v LEGO Fortniteu něco nesnaží zabít? Ne? Takže čau lidi, já jsem Ambry a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to další díl ze série LEGO Fortnite, konkrétně čtvrtý díl. A bez žádného otálení můžeme jít rovnou na to. Dneska nás čeká hodně velký progres, takže to fakt nebudu zdržovat a jdeme na to! No, takže dneska bych chtěl přivést do naší vesnice dalšího obyvatele. Určitě se tam někde nějaký spawn, doufám, že už aura není tady kuglá v kameni. Ale konečně se nám tady dodělali ty Notroot rody, který potřebujeme na craftění spoustu věcí. Takže se podívám, co si z toho můžeme craftit. Chtěl bych ten juicer, to vypadá strašně dobře. Ale na to potřebujeme nějaký marble sleby. Ty se dají vytěžit v jeskyni s tím lepším krumpáčem. By the way, zjišťoval jsem si o té hře hodně informací, takže si myslím, že už se nám nesane něco jako v minulém díle, jak jsem nemohl vytěžit notrůty. Tak jako první bych dneska chtěl udělat Stonebreaker, protože nevypadá tak těžce na výrobu. Potřebuje jenom 20 notrůtů a 35 marblů. Takže se podíváme, jak získáme marbly. By the way, zjišťoval jsem si o té hře hodně informací. Dá se tady někde vykraftit? Nebo? Jak se dělají my marbly? Takže jako první si tady udělám ještě jeden krumpáč a hned pokřížíme do jeskyně si vytěžit nějaký marbly. Tak. Už jsem si u sebe nechal jenom nějaký ty potřebné věci a rovnou běžím do té jeskyně. Ne? Vlci ne? Ne? Oni jdou oba dva po mně. Moc. Já nechci umřít. Aspoň v dnešním díle. Teda, nikdy jsem vlastně nemřel v LEGO Fortniteu. Já tady mám crafting bench, tak pohoda. Jsem udělat trošky tady. Ještě jedno dřevo na to. Tyhle pavoušci, ty vůbec nic nemůžou. Jako vůbec nic. Tak, já jdu dovnitř. A myslím si, že marble by měly být tyhle světlý kameny. Placenu torčku a zkusím to vytěžit. Jo, přesně tak. Let's go. To dává strašně moc za ten jeden kámen. Nestěžuju si vůbec, jako. Víte co? Čím víc, tím líp. Ještě nějaký notrůty tady. Au! Vidíte toho blbečka tady? Na zemi? No pojď. No pojď. Ani jsi nepraštil. Rozbil jsem první krumpáč, ale já jsem si naštěstí udělal ještě jeden, takže je to v pohodě. Sekerka se mi za chvíli taky zničí. A tak víte co, aspoň nepůjdu domů s prázdnou. No tak už mám 107 marblů, to bych řekl, že mi stačí. Doničím sekerku a asi poběžím domů. Tak, sekerka se mi doničila a já si myslím, že můžu jít domů. Teď mám ještě najít ten správný východ. Jsem tady. Moje orientační smysly jsou luxusní, takže... Co jste vlastně čekali, víš to? Co mi tady čeká? Au! Dobře se rozjel. Dokonce mi vytěžil kámen. Tak já běžím domů a můžeme udělat nějaký ty luxusní věci z těch kamenů, mádů a vše. Je tady. Tady nějaká krabice. Odnesu si domů? Ne! Tady nějaký jezírko. To je, že bych se přestěhoval, tady to vypadá mnohem líp. No tady to vypadá fakt dobře. Každopádně krabici tady nechám, protože s ním nejde běhat. Takže jestli se nemám přestěhovat rovnou, tě. Že to je jenom fakt kousek tamhle. Takže, jako první stroj můžu udělat Stonebreaker. Ale víte co? Já ho udělám až na naší nový lokaci, takže uvidíme se tam. Asi se vezmu fakt jenom ty důležité věci. A zbytek tady nechám, protože to by bylo strašně těžké na přenášení všechno. No, každopádně, už se rozednívá a doběhnul jsem tady k tomu našemu jezírku. A myslím si, že tady bych si mohl udělat základnu. A poslat vesnici postupně, protože tady je to fakt luxusní. Jsem vůbec nevěděl, že tohle mám kousek od baráku. Ne! Uteč! Blbečku! Dobrý. Normálně hard attack, tady z toho mám. Já nemám nic na útočení. Oni na mě házejí kameny! Já jsem nepočítal, že tady budou takovýhle nájezdy. Tady je čistka. Jdeš si otevřít aspoň. Ne! Au, ona vybouchla! Ne, ona hází TNTčka! Co to je? To je za blázna! Ne! Ne, nechte mě, prosím.
Ještě vlk tady na mě. Dobrý, dej si skeletona, krásný. Může být chvíle, kdy se mě v LEGO Fortniteu něco nesnaží zabít? Dobrý, tak plasnu si tady rychle vesnici. Třeba někam takhle na pláž sem. Workbench. A to bych chtěl nějaký barák nejdřív, abych si plesnul workbench. Tak, dostaní tady takovouhle třípokojovou boudu. Tak, mám postavený baráček. Asi tady vyvořím ty cesty, protože to se mi tady nelíbí. A chci trošku otevřít ten barák. Čemu jsou vám prostě stěny v baráku, víte co? Ten jeden sloup jsem tady mohl nechat. Aby to aspoň vypadalo tak nějak, jakože to má strukturu nějakou. Jakože to na ničem stojí. No, už potřebuji ten workbench konečně. Dám sem ještě lumbermill k tomu. To nebude taková pracovní místo, pracovní dům. Máme tady ten Stone Breaker. Ještě grill, ten jako nesmí chybět v žádný domácnosti samozřejmě. A točící kolo. Dostal se to jmenuje točící kolo. Tak vykraftím si novej krumpáč, novou sekeru, novej meč. Nebo je lepší? Ne, lepší je ten meč. Takže lepší meč. Chci bych měl udělat druhý baráček, kde budou spát. Dáme sem asi druhou takovouhle voudu. Budu tady napojen, to bylo cool. Konečně se mi to povedlo napolovovat tak, aby to bylo ve stejné výšce. To byste nevěřili, jaká je to otrava to dělat. Tak, hotovo. Druhý baráček máme hotový. No, vypadá to asi i docela v pohodě, bych řekl, ne? Každopádně, potřebuji nějaký dřevo. To bude náš první obyvatel. Maisy, jo. Čau, Maisy, jak se máš? Počkej na mě, Maisy, udělám nám postel. Že bych nám dělal takhle pěknou postel. Takhle v rohu. Tvou postel určitě si můžu. Kde je Maisy? Tady je Maisy. No, Maisy se nezdá, jo. Čau, Maisy. Co to bylo za zvuk? To zílo jak Clash Royale. Čau, Maisy. Nechceš bydlet v mý vesnici? Já si taky myslím, že to musí být šílený tady běhat v těch mrazech. Samozřejmě, že pro tebe mám postel. Mám pro nás postel. Cítím se jako doma. Je to tak? Tak jo. Upgradenu si rovnou taky vesnici naší. Tu trochu granitu. Můžu rovnou dvakrát upgradenout. Jo. I s krumpáčem umí. Tohle v dnešní době ženský neumí. Takže upgrade po druhý. Každopádně ještě nám plenky na upgrade. Jo, plenky a granity. Potřebuju kameny a překraftěný dřevo. No, to teďka nechám bej. Každopádně já se teď jdu podívat na ten stone break, na ten drtič kamenů. A tady můžu překraftit marbly na marble sleby. Abych mohl si udělat ten odšťavňovač takzvaně. Jak se říká česky správně. Už si počkám, než se mi tady překraftí kameny. Takže už se nám tady překraftili ty marbly na marble sleby a já si můžu udělat svůj odšťavňovač let's go. Jak jsou takový ty různý automaty, v Praze to bývávalo a různě takhle v městech, tak jsou takový automaty, kterých je vidět, jak vám to dělá ten pomerančový džus. Mlíkový džus. Sleb džus. Jde na energii, tak si můžu dělat ten slurp z dvou malin a jedný houby. Zajímavý. No, tak, já si upgradenu vesnici, co to tam v hlavě. Jo, to je ta, nejsi, že jo? Hustý. Takže upgrade, vesnice level 4. No, takže já si myslím, že s tímhle s tím fakt jako obrovským progresem, co jsme dneska udělali, tak se s váma dneska můžu rozloučit. Určitě dejte like, odběr, napište nějaký komentář, dejte si KVS. Uvidíme se příště.